Největší socha vytesaná z jednoho kusu kamene. Je to největší socha Egypta, dlouhá 73 metrů. Slunce zapadá přesně na téhle ose, přes pravé rameno Sfingy k východní svatyni. Stále odolává všem pokusům. Sfinga a jejich rám jsou jedinečné. Nic takového nebylo vytvořeno. O rozluštění jejího tajemství. Doposud jsme nenašli žádný podpis, žádnou tabulku, která by hlásila, to jsem já vytvořil Sfingu. Je to složitější. Chce to bližší pohled. Enigma Sfingy. V sobotu ve 20:20 na CS Mystery.